Zdravíme vás v Dolních Donaujicích ve městě Vína a Burčáku a přejeme vám krásnou zábavu na letošním vinobraní. Letošní vinobraní v Dolních Donaujicích bylo ve znamení kostýmů, převleků a veselé zábavy. Ačkoliv předpověď počasí na 3. zářijový víkend nebyla vůbec příznivá, na návštěvnosti místní akce to nemělo žádný vliv. Ba naopak. Po letošních úmorných vedrech konečně přišlo ochlazení a větší chuť do pohybu a tance. Co všechno obec a členové Českého zahrádkářského svazu Dolních Donaujice připravili, jsme se zeptali hlavního mluvčího a moderátora akce. Pro všechny místní i návštěvníky jsme připravili, mám za to, že bohatý program. Ono se to dá říct, opakuje každoročně, stejně taky, co chcete na vinobraní, než kolem vína. Ale kolem vína na druhou stranu je spousta zajímavých záležitostí. Takže měli jsme ve Vinohradě zarážení hory, potom jsme s průvodem přišli dolů, také jel kočár, na kterém jel starosta, radní, soudce a ti všichni přijeli k nám na náves, kde jsme je řádně přivítali a oni potom zahájili vinobraní jako takové. Kromě toho, samozřejmě na našem vinobraní, které není takovým komerční, nebo není takovou komerční záležitostí, jako bývá třeba ve Znojmě nebo v Mikulově, což už jsem předesílal dříve, my tady máme vinobraní spíš takové, že se bavíme navzájem. My bavíme sami sebe a bavíme naše návštěvníky. A myslím si, že o tom to hlavně je to vinobraní. Že je o tom pobavit se s kamarády, se známými, ale také s přáteli. Protože čím víc člověk nějak získává a stárne, získává na letech a na zkušenostech, tak oceňuje právě ta přátelství, u kterých si může dát pohárek toho dobrého vína. Zahájení akce bylo taneční a pěveckou záležitostí. Zaspíval ženský a mužský pěvecký sbor z Dolních Dunajovic, své pásmo představil místní folklorní soubor Dunájek. Ve dvou stupech zatančila dámská taneční skupina Jazz Machines z Valtic a velmi úspěšná domácí dětská taneční skupina. Můžete představit vaši taneční skupinu? Dobrý den, vítám vás tady v Dolních Dunajovicích a ráda bych vám představila svou taneční skupinu, která se jmenuje Šťastná posádka. Tancujeme už 6. rokem a chodí k nám děti, nebo ke mně, děti od 4 do 13 let. Na jakou hudbu tancujete? Jaké je téma? Většinou je to moderní tanec, česká i zahraniční hudba. Jaké máte největší taneční úspěch? Tak loni jsme se stali mistři České republiky v soutěži Česko se hýbe. A letos děti v konkurenci 19 týmů získali 4. místo zase na mistrovství České republiky. Za taneční skupinu Happy Crew už 6 let vlastně tančíme a reprezentujeme naše Dolní Dunajovice. Velkou zajímavostí a zábavou celého programu bylo ruční lisování hroznů. Zapojeni byli všichni zájemci, kteří si chtěli vyzkoušet práci na ručním lisu a dokonce za odměnu a odvedenou práci obdrželi vlastnoručně vylisovanou čerstvou hroznovou šťávu. Vytvářet také jakýsi bok, čemuž říkáme co? Budoucí mošt. Nyní je to jenom co? Šťávička je to. Vždycky naše babička, když se lisovali hrozný, tak říkala: Jožiku, dej mi trochu té šťávičky a trošku mi tam dej toho cukru, je to nějaké kyselé. Vinobraní sice všude probíhají, ale se sbíráno zdaleka ještě není. Bude se sbírat vlastně až počátkem typuju, tak příštího týdne se začne třeba Millerka. Pak začnou za týden, za 14 dní Veltliny a
pak to bude pokračovat asi až do konce října, podle toho, kdo v jaké kvalitě bude chtět sklízet. No. Jako předpokládáte cukernatost, máte to tak trošku vysledované? Cukernatost vypadala, že bude vysoká, ale neděje se to tak, jako od rudy třeba. Rulanda šedá má třeba 22 už teďka, ale Millerka má třeba jenom 18. A Millerka by měla mít teďka vlastně víc stupňů než ta Rulanda šedá, že? A jak tedy odhadujete kvalitu vína v ročníku 2017? To záleží na vinařích. Na co byste budoucí návštěvníky Dolních Dunajovic nalákal? No tak samozřejmě na vynikající atmosféru, na dobré jídlo, no a protože jsme v Dunajovicích, tak samozřejmě na dobré víno. A protože je čerstvý podzim, tak na burčák. Tradice jsou podle mě zásadní. Tradice jsou něco, co vytvořil někdo před námi. Jsou to generace, které se zasadily o to, aby vůbec jsme se měli dneska čemu věnovat. Tradicí mohou být různé věci, ale vinobraní, to je podle mě zásadní tradice. Stejně tak důležitá, jako jsou Velikonoce, Vánoce. A to, že naši předkové tu vysadili, obhospodařovali vinohrady, že nás naučili, jak se vyrábí dobrá vína, kvalitní vína, skvělá vína. To, že dneska se scházíme stejným způsobem, jako se scházeli oni. To, že bavíme sebe navzájem, to je podle mě to absolutně to důležité. My nechceme komerci, my se chceme bavit, scházet a veselit.